Dobrý den, já jsem Michal Kala, pocházím tady z Rotavy. Jsem v církvi jako starší a snažím se vyhovět a řešit věci lidí tady na Rotavě a hlavně, to nejdůležitější chci říct, že chci přivést na cestu Boží a aby změnili svůj život, aby změnili svůj charakter a aby šli po cestě tam, kde je dobře, a to je Boží cesta. Pracuji na dětech, na dospělých, dělám vše pro to, aby lidi poznali, že život není tak těžký a že si můžou usnadnit ten život lehčejc, protože máme na koho se odvolat, máme s kým rozmlouvat a máme se na co těšit. Amen. Dobrý den, jmenuji se Aneta Kupčová, jsem z Rotavy, mám Ježíše v srdci a jsem ráda, že můžu jít po jeho cestě. Jsem ráda, že mu můžu tady každou neděli vzdávat chvály tím, že zpívám. Jsem ráda, že mi dává to, co potřebuji k životu, že se k němu pomodlím, on mi to splní. Jsem ráda, že mám v někom důvěru, že nemusím věřit lidem, ale jemu a můžu mu za to vzdávat chválu, protože on je dokonalý a jsem ráda, že můžu jít po jeho cestě. Haleluja. Dobré, já jsem Lukáš Čonka, pocházím z Rotavy. Chci vám říct, jak mi změnil Ježíš moji cestu. Já mu děkuji za to, že mi změnil cestu, protože jsem hodně chlastal, dělal jsem strašné podvody, cestával jsem po světě, neměl jsem svoje místo. Za to mu děkuji, že mě dostal sem do té církve a děkuji tady hodně našemu pastorovi Rudymu a Stejdovi Míšovi, protože když přišel jsem poprvé, jsem se tomu smál. Teď vím, že to není sranda, vím, že pomáhá, že Ježíš je a že s námi vždycky bude. Tak mu věřte, jak věřím já. Amen. Dobrý den. Chtěl bych vám říct, jak Bůh je pro mě drahý, co Bůh pro mě všechno udělal. Přijďte sem, tady Bůh žije, Bůh je. My jsme rádi, že jsme toho Ježíše potkali. Chceme ty slepí, co nevidí, chceme je dostat na naši cestu, protože by se měli zlepšit. Chtěl bych vám říct, že tady ta cesta je moc dobrá, moc vám pomůže. Taky jsem nebyl moc dobrý a dneska dělám dobré věci. Chci po Boží cestě a chci mluvit Boží slovo. Chci kázat, chci ho vyvyšovat. Amen. Dobrý den, jmenuji se Jana Mádrová, jsem z Rotavy. Bůh mě změnil v tom, že prostě jsem byla zlá na rodiče, no a k Bohu mě přivedl tady Míša a jsem ráda, že ho mám v srdci, že jsem ho přijmula. Já jsem Markéta Dongová, je mi 14 let, jsem z Rotavy. Jsem ráda, že jsem poznala Boží cestu. Navedl mě k tomu můj táta Michal Kala. Když jsme byli doma, tak táta se začal modlit, jsme to od něho slyšeli, tak jsme se modlili s ním. Potom táta bral drogy, pak jsme se za to modlili, aby to nebral. Táta víc uvěřil, přestal, stal se Boží zázrak. Potom, když moje sestra byla malá nemocná, tak jsme se za ní modlili, tak ji Pán Bůh uzdravil, je doma, je teď přibrala, je už velká. A jsem rád, že jsem poznala Boží cestu. Amen.